Dobrý den, vítám vás na další přednášce z předmětu architektury počítačů. Na dnešní přednášce se budeme zabývat tím, jakým způsobem urychlit zpracování a vyhodnocení skokových instrukcí. Kromě pohledu do vzdálených krajů vidíme, že i v České republice nám začíná svítit sluníčko a můžeme se potěšit z přírody. Takže jeden obrázek pro potěšení z okolí České lípy. No a nyní se začneme zabývat. Těmi hazardy při zpracování instrukcí. Viděli jsme ty strukturální, ty jsme vyřešili zdvojením jednotek, datové, které vyřešíme buď to pozastavením nebo přeposíláním. No a teď se budeme zabývat těmi hazardy okolo skoku, těmi řídícími, které je možné vyřešit posunutím třeba toho zpracování skoku do dřívější fáze zpracování instrukcí dále různými možnostmi předpovídat, jestli se bude skákat nebo nebude. U každé skokové instrukce máme dvě zásadní věci. Informaci o tom, jestli se bude skákat nebo ne. U nepodmíněných skoků víme, že se bude skákat vždy. U těch podmíněných teda se musíme o tom přesvědčit. No a potom tu cílovou adresu, na kterou se má skočit. U procesoru MIPS, u té základní architektury, máme instrukce pro podmíněné skoky BEQV a BNE. No a v případě, že se neskáče, tak se vykonává následující instrukce za aktuální instrukcí a potom se dál sekvenčně pokračuje dál. V případě, že se skáče, tak je potřeba přesunout ten čítač instrukcí na novou adresu, v tomto případě je ten skok relativní, a v případě MIPSu, tím, že jsme přesunuli to rozhodování o skocích do té fáze decode, tak jsme vyřešili ten problém s tím včasným zjištěním, jestli se má skočit nebo ne, tím, že se porovnávají ty registry už té fázi decode. Tady vidíme statistiku, která říká, jak často v takovém běžném kancelářském programu a desktopovém programu se vyhodnocují instrukce skoku. Jedná se o každou čtvrtou až sedmou instrukci přibližně. Z toho 20 skoků jsou skoky nepodmíněné, případně nějaké volání pod programu a tak dál. No a dál tam máme 80 skoků, které jsou závislé na nějakém rozhodnutí a z nich přibližně 66 v tomto testu vycházelo jako skoky, které jsou dopředné a většinou tyto skoky jsou optimalizované komplátorem tak, aby pokud se skáče, tak to bylo nepravděpodobné. To znamená, snažíme se ten kód zorganizovat tak, aby pokud probíhá sekvenčně od zhora dolů, tak aby se vyhodnocoval. Bez nějakých potíží a bez nutnosti skákat. A ty části, které se vyhodnocují málo často, tak ty odsouváme někam jinam. 33% jsou potom skoky zpátky, a ty skoky zpátky velmi často odpovídají smyčkám, ve kterých se předpokládá, že budeme skákat více než jednou zpátky, že tam je víc než jeden cyklus tady můžeme spočítat nějakou tu pravděpodobnost asi, jak často teda ten skok bude vyhodnocený. Přibližně se jedná o těch 70%. No a nyní se můžeme zabývat tím, jak to vypadá v těch moderních procesorech. Na těch moderních procesorech máme ty to zpracování těch instrukcí složitější na těch velkých, kdy Nejdříve dochází k načtení instrukce, potom dochází k jejímu dekodování. To se provádí po několika instrukcích naraz. například u moderních procesorů je to až po šesti instrukcích naraz. Dál dochází k jejich rozdělení do těch jednotlivých výkonných jednotek. A zde se již ty instrukce u moderních procesorů vykonávají mimo, i mimo své pořadí. No a pokud bychom rozhodovali až tady v tomhle okamžiku, jestli se bude nebo nebude skákat, tak výsledkem toho je, že v případě, že budeme skákat a máme přednačtené ty instrukce, tak tady musíme celou tuhle tu část těch načtených a předdekodovaných instrukcí zrušit. Proto je výhodné optimalizovat to zpracování těch instrukcí tak, že u instrukcí, které jsou nepodmíněné, a relativních čítači instrukcí můžeme rovnou ve fázi decode, například vyhodnotit, že se bude skákat a rovnou skočit na tu cílovou adresu. Vlastně podobně to dělá i ten MIPS, ten to tak zvládá i pro ty podmíněné instrukce. Pro e, instrukce nepří, nepříjmených skoků přes registr, v okamžiku, kdy máme vydekódovaný ten registr a načtenou jeho je, hodnotu, tak můžeme skočit již v té fázi dispatch. No a teprve pro ty instrukce, u kterých dochází k nějakému rozhodování, porovnávání, musíme čekat až do té fáze execute. A jasné je, že u těchto instrukcí tedy v okamžiku špatného rozhodnutí, špatné predikce o skoku ztrácíme ty instrukce, které byly přednačtené, což mohou být desítky, někdy až stovka instrukcí u moderních procesorů. Takže pokud možno, je výhodné ty skoky předpovídat tak, aby k těmto problémům nedocházelo. No a dál, když máme tady to zpracování zase v pořadí a navenek programátorovi se potom jeví, že ten program běží tak, jak ho zapsal v tom pořadí. Ale ve skutečnosti ty instrukce se vykonávají tehdy, kdy jsou pro ně k dispozici data. Toto je trochu pokročilejší způsob už zpracování těch instrukcí tím se do zabývat tady na našem předmětu nebudeme. Pokud by vás to zajímalo, tak nabízíme předmět pokročilé architektury procesorů. No a tady teda máme zopakované, že při těch skocích podstatné je rozhodovat o tom, jestli co bude ta příští instrukce a jestli se bude skákat nebo se skákat nebude. A proto kam se bude skákat, jaká je ta cílová adresa, tak slouží většinou branch target buffer. Jedná se o asociativní paměť, protože nemůžeme ke každé instrukci v paměti uložit informaci, jaká je cílová adresa skoku. To vlastně, pokud bychom takovou to rychlou paměť měli, tak vlastně nepotřebujeme tu hlavní paměť. A Vždy teda porovnáváme nějakým způsobem adresu té instrukce. Pokud nám padne do toho políčka, kde máme tu informaci o té cílové adrese, tak v případě, že nám předpoví ten systém pro predikci skoku, že se bude skákat, tak další instrukce již načítáme z této cílové adresy. No, a takový nejjednodušší prediktor, který můžeme vytvořit, je lokální prediktor, který ke každé instrukci, pokud možno ke každé instrukci, která je v paměti uložená, by si pamatoval jeden bit. Jak jsme si řekli, ten počet těch bitů a těch stavových automatů pro to předpovídání těch skoků je omezený. Takže se jedná jenom o nějaké pole, ukážeme si to dále na příkladu. No a ten jednobitový prediktor predikuje, pokud se v minule skákalo, tak je pravděpodobné, že se skákat bude opět. Takže pokud se v minulém průchodu třeba cyklem nebo tak skočilo, dostáváme se do předpovědi, že příště se bude skákat také. A pokud opět narazíme na tuto instrukci skoku, tak rovnou budeme načítat, přednačítat ty další instrukce z té cílové adresy, kterou nám říká tato instrukce, ta, tento branch target buffer. No a pokud se stále skáče, což je třeba případ toho, pokud vstoupíme do smyčky a několikrát ta smyčka probíhá, tak nám narůstá počet správných predikcí. V okamžiku, kdy třeba odcházíme ze smyčky, tak se neskáče, i když se předtím predikovalo, že se skákalo, no a opět se dostaneme do té predikce, že se příště skákat nebude. A zase pokud se neskáče opakovaně, tak došlo k správné předpovědi. Pokud se z tohoto stavu znovu skočí, tak se dostáváme k nesprávné předpovědi a znovu do předpovědi, že se skákat bude. Tady už máme, jak to vypadá v té naší smyčce, takže záleží na tom, jak je ten prediktor nastavený, jestli na začátek předpovídá skok nebo ne. Jo? Většinou ty prediktory jsou úplně na začátek nastavené tak, že pokud není nějaká další informace, tak při skoku zpátky se předpokládá, že se skákat bude, že se jedná o nějakou smyčku, zatímco při přeskočení dopředu se předpokládá, že je nepravděpodobné, že tato cesta s tím přeskočením dopředu. Do nějaké méně časté sekvence instrukcí, že se bude provádět. No a teď tady máme k dispozici informaci o tom minulém skoku, takže předpověď minule se neskákalo, to znamená, že předpověď, že se skákat nebude, ale ono se ve skutečnosti skočí, takže dochází ke špatné předpovědi. Dál teda dochází překopírování. Nastavení toho bytu v tom prediktoru na jedničku. Příště, když program dojde k tomu rozhodování, tak se skáče a předpověď tím pádem byla správná. No, a takto to probíhá tak dlouho, dokud se pohybujeme v daném cyklu. No, a v určitém okamžiku ta podmínka platná není. Předpověď stále říká, že se skákat bude, ale. Protože opouštíme cyklus, tak se neskočí. A pokud je ten prediktor jednobitový, tak na konci takového cyklu opět zůstává ve stavu, že se skákat nebude. A tím pádem příště, když program zase přijde do toho cyklu a započne nový běh cyklem, tak tam bude jedenkrát špatná predikce. Nyní se můžeme na takový kód třech for cyklů, jeden, druhý třetí podívat v assembleru a tentokrát nepoužijeme simulátor MIPS, ale použijeme simulátor Mars, který je napsaný v Javě, je velmi pěkný, ale my jsme ho nemohli pro zbytek našeho kurzu použít, protože není schopný simulovat zřetězené zpracování. Uvažovali jsme, že bychom do něj připrogramovali tuhle funkcionalitu, ale znamenalo by to v podstatě jeho kompletní přepsání. No a tady již vidíme, že máme tři for cykly, kdy na začátek vždy naplníme proměnou cyklu, či to je tady tu trojku, naplníme do S1 a potom odčítáme od S1 jedničky. jedničku. No a pokud ta hodnota ještě není nulová, tak tady dochází ke skoku zpátky na to návěští číslo 1. Dál potom naplňujeme do S2 čítač průchodů cyklem. Tím pro mezilehlý, tím prostředním, druhým. A zase vždy odečteme jedničku. A pokud jsme nedosáhli nuly, tak skáčeme zpátky. A tak to vypadá i s tím vnitřním cyklem. No a e, když se podíváte na to, co se bude dít, tak tadyhle teda káčko na čtyřku, odkáčka odečítáme, o to je ta S3, odkáčka odečítáme jedničku a pokud káčko není nula, tak skáčeme sem zpátky na L3. No a vždy na začátek dojde, tady v tomhle tom případě, pokud budeme mít počáteční stav not taken, tak dojde k jedné chybné predikci, a protože jsou to čtyři cykly, tak potom ke dvou predikcím správným, ale předpokládáme, že se bude skákat dál, takže tam bude chybná predikce. A takto se to bude pro ten vnitřní cyklus opakovat zase, protože po té chybné predikci se nastavíme do stavu neskáče, po prvním průchodu bude chybná predikce, dvě dobré predikce, chybná predikce a toto se bude celkem opakovat e, tolikrát, kolik je ta další smyčka, či to je pětkrát, jo, krát pět. No a zase celé se to potom bude opakovat ještě krát tři, jak je dané e, tou e, vnější smyčkou. Nyní se podíváme na to, jakým způsobem bude probíhat ta simulace v simulátoru Mars. Nyníž připravený program editujeme a otevřeme v simulátoru Mars. Simulátor Mars má tu výhodu, že nám umožňuje vizualizovat stav jednobitových a i dvoubitových prediktorů skoků. Ty prediktory najdeme v položce Tools BHT Simulator. Dále zde máme ještě počet cyklů instrukčních, který si můžeme zobrazit. Oba dva tyto nástroje připojíme k simulátoru a máme je zresetované. V tuto chvíli máme nastavené, že velikost té historie. V každém tom kroku je jeden bit. Zároveň počáteční stav prediktoru je, že skok nebude uvažovat. Nyní můžeme krokovat program po tom, co ho překompilujeme. Takže zde provedeme nejdřív kompilaci, vidíme náš kód. První se provádí instrukce, která nastaví celkový. Čítač průchodů cyklu na nulu v registru V0. Potom se v registru S1 nastaví počet průchodů, limit na průchody toho vnějšího cyklu, potom prostředního cyklu v S2 a nakonec v S3 počet průchodů tím vnitřním cyklem. Ty jsou nastaveny na 4 a v okamžiku, kdy nyní odečteme jedničku od toho čítače cyklu S3, tak se dostáváme na instrukci branch na not equal. S3 se nám mezi tím změnila z 4 na 3, ale 3 stále není rovná 0, takže bude docházet ke skoku. Zároveň dojde k namapování toho prediktoru, a ten prediktor se namapuje podle adresy instrukce e, přemapované na jeden z osmi prediktorů. V okamžiku, kdy provedeme instrukci další, tak e, vidíme, že došlo k nesprávné předpovědi, ale prediktor se do budoucna nastavil ze stavu e, not take na stav take. A v minulosti e, poslední stav byl, že jsme procházeli tím, že e, se má skákat. Nyní bude nastávat další cyklus. Opět odečítáme od S3 jedničku, máme zde dvojku. Dostáváme se k tomu stejnému prediktoru, ale tentokrát prediktor již předpovídá, že se skákat bude a Výsledkem toho je, že správně předpoví a dostáváme se opět na začátek. Nyní odečítáme další jedničku od S3, dostáváme se na hodnotu 1. Predikce jsou stále v pořádku. No a teď odečteme jedničku od S3 a dostáváme se na 0. Ale prediktor v tuhle chvíli předpovídá, že se má v dalším cyklu skočit. Takže v tuto chvíli dojde k chybě predikce a zase se nám ten prediktor nastaví do stavu, že se příště skákat nebude. Dále začínáme pracovat s prediktorem toho vnější prostředního cyklu. Od S2 odečítáme jedničku, dostáváme se na čtyřku. A e, skáčeme, takže opět jedna nesprávná predikce. Zároveň ten prediktor se nám namapoval na index 0, protože již je na adrese 2.0 e, hexadecimálně. E, budeme provádět další cykly. Nyní se opět dostáváme k tomu vnitřnímu cyklu, čiže nastavuje se. Proměna vnitřního cyklu opět na 4, a S3 tedy je 4. Odečítáme jedničku, bude 3, ale stále se ještě skákat nemá, takže opět dojde k mispredikci. Jak vidíte, v rámci každého cyklu při použití jednobitového prediktoru dochází k jedné mispredikci na tom začátku, kdy do toho cyklu vstupujeme, a poté na tom konci, když z toho cyklu odcházíme. No A pokud budeme takto zkoumat ty jednotlivé cykly, nyní se dostáváme opět odečtení jedničky od TS2. Její prediktor v tuto chvíli již hlásí, že se skákat má, takže dojde ke správné předpovědi. A... Správná předpověď a můžeme procházet opět ten prostřední cyklus. A teď opět procházíme ten vnitřní cyklus. Potom, co projdeme vnitřní cyklus opět čtyřikrát, s tím, že na začátku a na konci budeme mít tu jednu špatnou predikci, tak se dostáváme do stavu, kdy odečítáme opět jedničku od S2 a S2, protože limit byl 5, tak stále nám ještě nedosáhla nuly. Takto postupně můžeme dojít do stavu, kdy uvidíme, že teď je S3 a s Dvojka je na jedničce, stále ještě se bude skákat a predikce bude v pořádku. Nyní již je v s dvojce 0, a při dalším kroku uvidíme, že opět ten první prediktor, který odpovídá tomu prostřednímu cyklu, tak nám vyhlásí chybu. Predikce. Jo, vidíte, že tady teď je druhá nekorektní reakce toho prediktoru. Takže vidíme, že na ten prediktor, který byl v té vnitřní smyčce, tak jsme měli vždy na ty čtyři vnitřní cykly jeden chybný na začátku, jeden chybnou predikci na konci. A protože v té smyčce vyšší úrovně se ten vnitřní volala pětkrát, tak se nám ty chyby vynásobily pětkrát. Takže tady máme 10 chyb v tuto chvíli. No a když se podíváme zase na ten prediktor, ten další, ten hlavní, tak v tuto chvíli k němu docházíme poprvé. A ten vnější cyklus opět bude predikovat ten první průchod špatně. Vidíme, že je mispredikce, a pro ten cyklus se zvolil prediktor číslo 2. V tuto chvíli můžeme nyní provádět to krokování dál. A pravidlo bude, že vždy ten vnitřní cyklus má mispredikci na začátku a na konci vynásobenou tolikrát, kolik je ten vnější cyklus. Takže pokud celý program pustíme již v plné rychlosti, tak se dostáváme k počtu mispredikcí toho vnějšího cyklu 2. Jedna na začátku, jedna na konci. Ten vnější cyklus je prováděný třikrát, to znamená, že třikrát dvě 2 je 6 mispredikcí v tom e, prostředním cyklu, No a protože ten e, zcela vnitřní cyklus je prováděný tím e, dalším cyklem opět pětkrát tím prostředím, tak vlastně je to 3x5, což je 15, ale jedna chybná predikce na začátku a na konci, takže se dostáváme k celkovému počtu chybných predikcí na 30 v tom vnitřním cyklu. No a pokud bychom teď sečetli ty predikce dohromady, tak celkově bylo chybných predikcí 38. Můžeme se podívat, jak se situace změní, pokud na začátek prediktor přepneme do režimu Taken. Obvykle, pokud není prediktor naučený, tak se uvažuje, že pokud se skáče zpátky, takzvaně backward, na nižší adresu, takže se automaticky počítá s tím, že se na začátek, dokud prediktor žádnou informaci o tom, jak se ten skok chová, nemá, tak se bude skákat. Naopak, pokud se skáče na adresu vzdálenější směrem dopředu, tak se většinou definuje ta logika forward not taken. V tuto chvíli se dostáváme k instrukci skoku v té vnitřní smyšce a uvidíme, že nyní při tom prvním průchodu ten prediktor je nastavený do režimu take. Takže v tuto chvíli dojde ke správné predikci. Ovšem, v dalším cyklu také bude docházet ke správným predikcím a v tom čtvrtém cyklu bude opět docházet ke špatné predikci, protože opouštíme tu vnitřní smyčku, která se měla provést čtyřikrát. Nyní budeme zpracovávat tu další smyčku, která se má provést pětkrát. A opět na začátku dojde k tomu, že se správně vyhodnotí, že se má skákat. Ale nyní v té vnitřní smyčce když ten prediktor je naučený, že se naposledy neskákalo, když byla ta vnitřní smyčka opouštěná, a tím pádem je nastavený špatně. To znamená, že v tomto případě, kdy se bude procházet čtyřikrát ten vnitřní cyklus, tak již vyhodnotí e, tu podmínku a to rozhodnutí tu predikci špatně dvakrát. Takže se vlastně dostáváme k tomu předchozímu stavu. Pouze jednou na začátek se nám přidalo to správné vyhodnocení díky té počáteční podmínce. No, takže teď vidíme, že počet nesprávných předpovědí je 3, jednou za ten první cyklus a dvakrát za ty další. Celkový počet, když budeme opouštět ten cyklus prostřední, tak celkový počet těch mispredikcí bude eh, jedenkrát jedna při tom prvním průchodu a potom máme těch pět cyklů, z těch pěti cyklů další čtyři další cykly a tam to bude eh, po každé dvakrát. Takže počet těch špatných predikcí bude 9 v tom vnitřním cyklu. Tak, vidíte, tady máme těch špatných 9 predikcí. No a e, jedna špatná predikce, teda při opouštění toho prostředního cyklu, ale v každém dalším průchodu již zase bude docházet ke dvou špatným predikcím. Takže pokud nyní ten program budeme sledovat, tak uvidíme, že ty predikce již nebudou lepší. Takže vlastně v každé té úrovni dojde k tomu, že budeme mít o jednu špatnou predikci méně, ale ne o víc. Takže ten jednobitový prediktor, i pokud nastavíme ten prediktor na začátek do režimu take, tak ta výhoda se projeví jen jednou. Takže u smyčky, která běžela jen jednou, tak skutečně výsledkem toho je, že je tam jedna mis predikce. U té smyčky, která běžela vlastně třikrát, tak jednou byla jen jedna ta mis predikce a dvakrát byly dvě, takže se dostáváme na pět. A u té nejvnitřnější se dostáváme na 29. Takže zde příliš ten prediktor nepomohl. Pokud bychom zvolili prediktor dvoubitový, tak se ta situace zlepší. Ovšem ten dvoubitový prediktor tady není ten klasický šmitův, ale je to lokální dvoubitový prediktor, který se chová trošku jinak, než je ten náš základní populace. Můžeme si zkusit ještě jednobytový prediktor a podívat se na to, jakým způsobem dochází ke kolizím v paměti, v kolizím v těch indexech do, do, té, do toho pole. Takže v případě, že budeme tady mít instrukce, které jsou od sebe vzdálené, přesně definovaný počet instrukcí, tak by mělo dojít ke kolizi. A máme 8 položek, takže by měly od sebe být vzdálené o 8 instrukcí. Měl být na adrese o 8 instrukcí dál, takže by nyní mělo začít docházet ke kolizi prediktoru. Vyzkoušíme. V tuto chvíli tady máme prediktor, ten první, ten se nám namapuje podle adresy na zase tu šestku, na šestý index, ale ten další by se nám nyní měl opět namapovat na šestku a mělo by dojít ke kolizi. Takže uvidíme, což je notejk je pochopitelně chyba, či ten počáteční stav. Jo? Vidíme, že tady došlo k, ke kolizi, kdy ten stejný prediktor v tom indexu 6 se používá jak zde pro tento skok na adrese 1.8, tak se využívá i pro ten skok, který je na adrese 3, 4, o 8 instrukcí dál. No, takže tady nám ty dva prediktory, nebo teda ty dvě instrukce kolidují a vlastně toto je způsob, kterým ještě v kombinaci se spekulativním vykonáváním instrukcí je možné docílit takových bezpečnostních problémů, jako je třeba e, situace Spectr a meldown. No, a tady vidíme, že teda se nám e, ty prediktory v tom celém programu používali jenom dva: ten jeden pro tu vnější smyčku a e, druhý pro tu vnitřní a prostřední smyčku. Takže takovýmto způsobem si můžeme vyzkoušet. Jak se ty prediktory chovají? Pokud bychom používali potom dvoubytový prediktor klasický Schmidtův, tak ten by na jeden průchod smyčkou vždy vydával jenom jednu chybnou predikci. Ale existuje, jako pro každý prediktor, určitá sekvence instrukcí, která právě bude přesně v protikladu toho, jak ten prediktor pracuje, a dokážeme ho využít nebo nastavit takovým způsobem, že místo toho, aby pomáhal, tak vlastně bude ten kód zpomalovat. Zde je již ta vlastní realizace. Vstupuje nám do ní teda někde ten čítač instrukcí. Z něho se počítá pomocí nějaké funkce, většinou by měla být hešovací výběr toho, který z těch registrů, těch jednobytových prediktorů se použije. A jak jsme si řekli, těch prediktorů je pouze dvě na N, nějaké malé množství, třeba desítky, stovky, maximálně tisícovky, není s nimi pokrytá celá paměť. A v okamžiku, kdy dojde k výběru některého z těch bytů, tak se nejdříve podle toho, jestli je nastaví na jedničku nebo na nulu, rozhodne, jestli se budou načítat instrukce sekvenčně dál nebo z cílové adresy toho skoku. No a zároveň po co se ten skok provede, tak se rozhodne o tom, jestli ta predikce byla správná nebo špatná a zpátky se nastaví ten byt na jedničku nebo na nulu. Takže tímto způsobem jsou mapované ty prediktory k jednotlivým adresám v paměti. Tady již to máme kombinované, kdy nejenom, že předpovídáme tu historii, jestli se bude skákat nebo nebude skákat, ale zároveň se zde rozhoduje o tom a ukládáme si i tu cílovou adresu toho posledního skoku. Takže tady nám tento systém je schopný říct nejenom to, jestli se bude skákat nebo ne podle té predikce. Ale tehdy, když ta predikce říká, že se bude skákat, tak nám rovnou napoví, jaká bude ta cílová adresa. K tomu, když si vybereme některý z těch indexů těch prediktorů, tak by správně, stejně jako třeba v případě paměti cache, měli porovnat nějaký ten tak, tu informaci, jestli skutečně ten prediktor odpovídá té adrese, na které se v danou chvíli nachází čítač instrukcí. Často se ovšem používají jenom spodní byty těchto toho čítače instrukcí, a potom je možné předučit ten prediktor třeba kódem, který se nachází na jiné adrese, k tomu, jak se bude chovat na nějaké adrese, která koliduje, jak jsme viděli na našem příkladu se simulátorem Mars což potom vedlo třeba k důsledku k těm bezpečnostním problémům, jako je spektr a meltdown. Tady máme ještě jednou zopakované to mapování, takže vidíme, že třeba v tomto případě se jako hash berou jenom ty poslední byty adresy a ty nám určí, že pro každou instrukci skoku máme někde ten jednobytový prediktor, Tady vidíme, že tato instrukce v těch posledních bytech je o 4 bajty dále. Vzhledem k tomu, že máme 4 bajtové instrukce, tak je rozumné ty nejnižší dva byty ignorovat, takže ta se mapuje na následující položku v té historii. No a tady už máme zase jinou instrukci, která ovšem v tomto případě se mapuje na předcházející položku, protože o 4 byty ta adresa v těch posledních bytech níž než byla ta adresa v, těch, v, té, v té instrukci, která je na adrese 40010210. No a ten jednobitový prediktor, teda jsme si ukázali, že vždy bude mít ty dvě chyby při zpracování opakovaném cyklu, protože jednu bude mít na začátku a jednu na konci. Ale v mnoha případech právě, protože se nám jedná o ty průchory cykly, tak vlastně je výhodné, když pouze jednou je ta predikce špatná, ta jedna jediná na konci, tak se neposouvá do stavu predukuji zpátky, že bude docházet ke skoku a zůstat v tom stavu, kdy říkáme, že se bude pravděpodobně příště skákat také, i když se nyní neskákalo. A k tomu se používá takzvaný šmitův, dvoubytový e, satrující čítač nebo prediktor, který pracuje takovým způsobem, že i pokud třeba na začátku jsme v režimu weekly not taken, e, tak v okamžiku, kdy se dostaneme do toho našeho cyklu, tak přecházíme nejdřív do e, režimu weekly taken, po dalším průchodu cyklem do strongly taken, a v případě, že na konci dochází k té jedné mispredikci, k tomu případu, kdy opouštíme ten cyklus, tak se sice přesuneme zpátky do situace weakly taken, ale nedostáváme se přímo do weakly not taken. Takže v příštím průchodu opět správně predikujeme, že se bude skákat a přesouváme se opět do toho stavu strongly taken. A opět většinou v tomto případě ten prediktor je mapovaný nějakou částí té adresy instrukcí a tím vybíráme jeden z těch dvoubitových, nebo obecně by mohl být i delší kábitových čítačů a podle něj rozhodujeme, odkud budeme další adresu načítat a zároveň ten stavový systém, stavová mašinka se nám postará o to, že inkrementuje a dekrementuje vždy ten příslušný prediktor podle toho, jak ta konkrétní instrukce skoku byla provedená nebo nebyla provedená. Tady máme stejný obrázek, jenom překreslený, aby byl výraznější a ve větším, takže vidíme tady ty čtyři stavy. Pokud se nacházíme v těch stavech strong, strongly taken, strongly Not taken, tak v takovém případě, i když dojde k jedné mispredikci, tak stále budeme predikovat ten předchozí stav. Teprve v okamžiku, kdy dojde ke dvou mispredikcím, tak se přesouváme do dalšího stavu. Tento prediktor například může mít velké potíže v případě, že budeme mít smyčku zprávě s dvěmi průchody a Budeme na začátku ve stavu výkly not taken, protože potom budeme cyklicky přecházet mezi těmi dvěmi stavy tam a zpátky, a vlastně ten prediktor nebude fungovat lépe než třeba jednobytový. Takže pozor na to. Na počátečním stavu u takovéhoto prediktoru může záležet, a pro každý prediktor je možné najít takovou sekvenci dat, která třeba nedává smysl žádný, ale bude přesně v protikladu toho, co ten prediktor zamýšlí. No a tady už vidíme, jak to vypadá v tom cyklu, takže na začátku říkáme, že je, dejme tomu, weekly, weekly taken, protože je to skok zpátky. Přesouváme se do stavu strongly taken, A ten stav weekly take, Strongly Taken nám říká, že se příště skákat bude, predikce je v pořádku a tak dále. Zůstáváme stále ve stavu Strongly Taken. Až teprve při tom posledním průchodu, kdy opouštíme cyklus, tak byla predikce, že budeme skákat, ale ve skutečnosti neskáčeme, takže se dostáváme do stavu Weekly Taken a zůstává jedna špatná predikce. Ale na začátku příštího běhu zase toho cyklu jsme v tom stavu výkli. Takže opravdu dochází k jedné špatné predikci na každý cyklus, což je docela výhodné. A další možnost je, že v některých případech je výhodné přidat hysterezi. takže v tomto případě ty přechody jsou postavené tak, že to není saturující čítač ale v okamžiku, kdy jsme v tom stavu branch not taken a prvně se skočí, tak přecházíme na tvrdo do branch taken, protože se předpokládá třeba, že se jedná právě o tu smyčku. A pokud jsme ve stavu již weekly taken, tak přecházíme do stavu strongly not taken. Ale pokud se pohybujeme u té smyčky jenom mezi těmi stavy strongly taken, Weakly taken, tak je výhoda, že i při nějaké nevhodné počáteční podmínce tento systém bude predikovat správně. Takže i u té smyčky s těmi dvěmi průchody. Takže tady máme potom nějaké příklady, jak to vypadá s těmi prediktory z nějakého testu. Opět, každý tento test, stejně jako u paměti cache, je závislý na datech, která zpracováváme. Jo, a vidíme, že tady ten saturující v tomto článku z roku 2013 byl vyhodnocený, že měl 82% správných predikcí, jedno by jenom 68 a always taken byl jenom na 60%, takže již vlastně těch mispredikcí bylo hodně. Když si představíme, že jedna z těch špatných předpovědí může znamenat ztrátu třeba času na vykonání 100 instrukcí, tak se může jednat o, dejme tomu, při té pravděpodobnosti jedna instrukce skoku na 7 instrukcí, tak se může jednat o zpomalení více jak 10x, pokud máme takhle špatné ty předpovědi u moderního procesoru. V některých případech je zajímavé předpovídat nikoli podle lokálního stavu, ale podle globálního průchodu programu různými podmínkami. A v takovém případě je možné kombinovat globální historii, to znamená tu historii. Minulý skok byl vyhodnocený jako skáče se další. Neskáče se, skáče, skáče, neskáče. Tak tady zaznamenáváme do nějaké globální historie do posuvného registru tyhle jednotlivé byty. Kombinujeme je potom s adresou třeba té instrukce a výsledkem je, že se díváme do nějakého seznamu těch historií skoků pro tu danou položku. A podle toho predikujeme, jestli se bude skákat nebo nebude skákat. E, jaké jsou ty optimální počty jednotlivých bytů? To může být složité. Pokud bude třeba těch bytů v té historii hodně, tak může trvat dlouho, než se nám tu správnou e, historii a sekvenci ten prediktor naučí. Naopak, pokud jich je málo, tak zase nemusí některý ten e, pattern odhadnout. O tady vidíme, kdy má smysl takovýhle prediktor využít. Jo, máme tady kód, kdy máme podmínku, která nastavuje nějakou hodnotu proměné A. Další podmínku, při které je nastavená hodnota proměné B. No a teď se zeptáme, jestli hodnota A je menší rovná nule. Vidíme, že v okamžiku, kdy proběhla tady tahle předchozí Podmínka, Kdy se ačko nastavoval na trojku, tak již nemůže dojít k tomu, aby ta funkce f byla volaná. Protože je jasné, že rovnou z téhle podmínky, z té první, již vyplývá, že tu funkci f volat nebudeme. Takže je možné na základě té znalosti té historie těch skoků předpovědět, jestli se bude skákat nebo nebude skákat, aniž musíme. Se zabývat těmi daty. Tady je další podobný příklad, kdy víme, že pokud x je rovno dvěma, y je rovno dvěma, či tyto dvě podmínky byly vyhodnocené jako splněné, tak určitě nemůže být splněná tahle třetí podmínka. Takže tady zase můžeme sledovat nějakým způsobem tu globální historii a podle toho se zařídit. Můžeme tady potom mít různé ty korelující prediktory, který právě sleduje vlastně a může mít jakoby jednobytové prediktory, které ovšem jsou závislé na tom, ten, který se vybere podle toho, jaká byla ta původní globální historie. Takže pokud bylo, neskáče se, neskáče se, tak se předpokládá, že se skákat nebude. Pokud bylo neskáče, se skáče třeba, tak se bude předpokládat podle dalšího prediktoru a tak dále. Takže rozdělíme si vlastně ty všechny případy podle té historie a podle toho, jak v historii probíhaly, tak nastavíme a budeme pracovat s jiným bytem pro tu predikci. Jo, takže tento má dva byty v historii a jeden byt aktuálně, jestli se skáče nebo neskáče. Eee, tady intrané ne dva byty, dva, stav, dva historii délky dvě. Takže tu historii délky dvě musíme zakódovat, protože se jedná o čtyři kombinace, tak vlastně musíme mít ty čtyři kombinace, ty čtyři prediktory pro ty jednotlivé kombinace v té historii. Tady již máme, jak by byl takový prediktor realizovaný, kdyby to byl e, s lokální pamětí, ten korelující prediktor, tak pro vždycky tu adresu, e, instrukce skoku. Tady máme e, ty jednotlivé prediktory pro ty jednotlivé kombinace e, not taken, not taken, take, not taken, not taken, Not taken, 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 taken. Jo? Předchozí historie. Tady máme tu globální historii, která nám vlastně rozhoduje o tom, který z těch jednobytových prediktorů v danou chvíli použijeme. No a tady jsou již ukázky, jak nám vychází statistika v tomto případě. Takže tady je vidět, že dochází k snížení počtu chybných predikcí, třeba příběhu kompilátoru jazyka C, GCC, o 1%, když jsme přidali, když jsme použili neomezené množství dvoubytových prediktorů. Ovšem, to je jenom teoretická konstrukce, proč je takové množství prediktorů mít nemůžeme. Ale pokud využijeme toho, že si zapamatujeme tu dvoubitovou, historii, to znamená čtyři jakoby stavy historické a k ním budeme mít ke každému dvoubitový prediktor, to znamená, že těch původních 4096 prediktorů jsme rozdělili na čtveřice kterých je teda dohromady 1024, či stejné množství paměti vlastně zabíráme, tak získáme stejného efektu zlepšení o to 1% jako zde. 1% není tolik, tady u nějakého dalšího testu získáváme zrychlení zase o 1%, ale zde například u tohoto testu, když získáváme zrychlení o, o, 12 a to i v případě, i proti případu, kdybychom měli ten neomezený prediktor neome, s neomezeným počtem položek. Takže tady vidíme, že tento korelující prediktor nám výrazně pomohl. Stejně tak tady u toho interpretru jazyka LISP je to zrychlení výrazné. Stejně ty prediktory, které využívají tu globální historii, ne vždy mají lepší vyhodnocení a tu predikci než ty lokální třeba dvoubitové, takže Intel často kombinoval globální prediktor, dokonce zcela globální bez lokální historií, s dvoubitovými prediktory a tříbitovými prediktory k těm jednotlivým instrukcím. A potom se přidává další prediktor, který rozhoduje o tom, jestli lepšímu vyhodnocení těch predikcí vedl ten prediktor. Lokální dvoubytový, anebo ten globální prediktor. A v příštích skocích se rozhoduje podle toho prediktoru, který předvedl lepší chování v minulosti, který v minulosti vítězil, to znamená, který vyhrával náš turnaj. No, a zde máme zase ukázku toho, jak to vypadá s těmi prediktory v nějakém testu. Jasné je, že záleží opravdu na tom, co budeme testovat. Vidíme, že ten dvoubytový prediktor se dostává při počtu těch prediktorů, třeba nějakých 32 000 na 7%. Zatímco už ten korelující který využíval tu předchozí informaci, se dostává na 4 špatných predikcí a pokud je skombinujeme s využitím toho tournament prediktoru turnajového, tak se dostáváme o další procento dál. No a to už jsou čísla celkem slušná. Stejně v okamžiku, kdy máme závislost toho, jestli se bude nebo nebude skákat na Vlastních datech, která zpracováváme, tak vlastně není možné ten prediktor s jistotou předučit tak, aby fungoval správně. Ani není možné do toho programu přidat hinty, které tam je možné dávat, jestli je pravděpodobné skákat nebo není pravděpodobné skákat. Existují určité možnosti, kdy můžeme celý program zkompilovat tak, aby s testovacími daty běžel a ukládal si statistiku těch jednotlivých skoků a potom ho překompilovat na základě této informace. Ale pokud naučíme ten program na nějaká data, ale ta vlastní data, která potom budeme zpracovávat v reálném provozu, se budou lišit od těch vzorových, tak stejně zase dojde k potížím. Z toho důvodu při zpracování třeba multimediálních informací, například i tady, jak předvádím to potlačení pozadí této prezentaci, tak se vyplatí ten kód psát tak, že ve skutečnosti instrukce skoku nepoužíváme, ale jenom šikovně využijeme informaci, výsledek nějakých podmínek maskování. Takže tady máme kód, který nám má spočítat absolutní hodnotu. Za normálních okolností, v případě, že je tady ta hodnota menší než 0, tak provedeme, že registr číslo 2 je menší než registr číslo 0, tak za téhle podmínky se se nastavuje ten registr S1 a v případě, že je nastavený, tak tady dochází k tomu k té negaci té hodnoty x. Pokud není nastavený, tak přeskakujeme tuhle instrukci, která nám vlastně počítá tu negaci, tu absolutní hodnotu. A takto vidíme, jak je to s instrukcí skoku. Ale my můžeme například použít znalost toho, jak pracuje dvojková aritmetika v dvojkovém doplňku, kdy víme, že číslo, které je záporné, má nastavený byt číslo 31. Pokud provedeme aritmetický posun doprava o 31 bitů, tak vlastně tím ten byt, který byl tady 31, tady máme byt 0 tak vlastně tenhle byt převrášíme do bytu 0 a zároveň jeho původní hodnota se nám tady pořád opakuje. To znamená, že pro zápornou hodnotu dojde k tomu, že nastavíme ten registr S1 na hodnotu minus 1, případně samé jedničky tehdy, pokud tato hodnota v tom registru 2 byla záporná, což je to naše x, a nebo naopak, pokud byla kladná nebo nula. Tak nastavíme tu S1, ten registr 1 na 0. No, a v tomhle okamžiku, když provedeme XOR a zároveň s tou hodnotou, tak pokud je hodnota 0, tak vlastně nedojde ke změně, x zůstává shodné. Pokud je to ta minus jednička, ty samé jedničky, tak dojde k doplňku, ke, ke komplementu bytovému a. Dál můžeme odečíst tu hodnotu v tom registru 1, kde máme tu minus jedničku. Takže v případě, že je tam minus jednička, tak vlastně jedničku přičteme. Takže tímto jsme využili naší znalosti, jakým způsobem z kladného čísla udělat záporné a naopak ze záporného kladné při kódování ve dvojkovém doplňku. A místo více instrukcí a řešení skoků jsme vlastně využili jenom takto tři instrukce, které můžeme provádět sekvenčně v zřetězeném zpracování a nemáme žádné potíže. A takovýchto možností i třeba na architekturách Intel a dalších je více. Zároveň multimediální instrukce přímo podporují nastavování bytových masek na základě porovnání pro několik prvků vektoru. Takže tato technika může pomáhat. No, a teď se podíváme na to, jak to vypadá na moderních procesorech. Toto je spíš jenom ukázka. Měli byste vědět, že superskalární procesory existují. Zkoušet z toho, jakým způsobem zpracovávají instrukce v rámci tohoto kurzu, nebudeme. Takže skalární procesor je schopný, jako zpracovává víc instrukcí, třeba. Postupně v pipeline, ale dokončí nebo začne zpracovávat právě jednu instrukci v jednom hodinovém cyklu. Jo, takže i ten náš zřetězený procesor MIPS je stále skalární, protože není možné, aby v jednom hodinovém cyklu dokončil dvě instrukce. Naopak, superskalární procesor není též co vektorový, který zpracovává celý vektor naraz, ale umožňuje v jednom hodinovém cyklu zpracovat těch instrukcí víc než jednu. No a co to znamená, že jich skutečně umožňuje zpracovat víc než jednu? Znamená to, že to nejužší místo v tom procesoru je schopné v každou chvíli zpracovat více než jednu instrukci. Tady už máme příklad z učebnice pánu profesoru Hennessy a Pettersen a toto je příklad na zpracování operací v plovoucí řádové čárce, takže náš procesor je schopný z té fronty instrukcí zpracovávat pouze jednu skalární instrukci v e, celých číslech integer aritmetiku, ale v okamžiku, kdy narazí na operace e, sčítání a násobení, případně dělení v plovoucí řádové čárce, tak ví, že tyto instrukce je potřeba zpracovávat po více cyklů a Rozděluje je do několika front. Což třeba může mít výhodu, že pokud třeba se jedná o kombinaci násobení a sčítání, což je typická operace pro konvoluci a různé zpracování signálu, takže zpracování audia, videa a tak dále, tak vlastně mohou ty operace probíhat paralelně. Někde to násobení a potom později dochází k tomu sčítání. Jak vidíte, dělení je potíž. A není pipelineované v tomto případě. Takže v okamžiku, kdy se nám tam objeví instrukce dělení v plovoucí řádové čárce, tak po větší počet cyklů se ta instrukce tady zastaví. Ale paralelně může probíhat další instrukce, třeba sčítání násobení. Ale pokud by přišla další instrukce dělení, tak tady bude čekat do té doby, než ta předchozí instrukce opustí. To vlastní zpracování, tu výkonnou fázi a přesune se do fáze paměťové, případně zápisu zpátky do registru. No a tady už máme třeba Pentium 4, což je architektura NetBurst, kdy Intel se snažil hodně prodloužit tu délku zpracování, aby rozdělil to zpracování na velmi krátké operace, aby mohl výrazně zvýšit frekvenci procesoru ta délka těch front a toho zřetězeného zpracování byla okolo 30 cyklů a ukázalo se, že to bylo až příliš právě kvůli těm instrukcím skoku. Ale vidíme tady, že tady je to vlastní zpracování, cache, která zpracovává instrukce na úrovni už přeložených mikroinstrukcí, přejmenovávání registru, aby nedocházelo k těm kolizím, write after read a write after write. Ty read after uh, write ty musíme řešit uh, buď to pozastavením nebo různým přeposíláním těch dat mezi těmi jednotkami. Takže tam se využívají techniky jako Common database a tak dále. No a uh, nakonec teda tady dochází někde k zápisu do registru a potom k tomu, uh, Přerovnání těch instrukcí do toho původního pořadí zpracování. Takže to je Intel relativně starý, Intel Pentium 4. No a ukazuje se, že v okamžiku, kdy máme takto výkonný procesor, tak vlastně některé instrukce nám ho pozastaví, i když jsme schopni těch instrukcí zpracovávat hodně. Pokud tam máme nějakou instrukci třeba přístupu do paměti, tak se může snadno stát, že ta data nejsou v keši, no a do vnější paměti se dostáváme třeba až za stovky cyklů. No a i když my můžeme začít zpracovávat některé nezávislé další instrukce, tak velmi rychle se většinou dostaneme do stavu, že všechny instrukce, které bychom mohli začít zpracovávat, tak vlastně jsou závislé na tom výsledku a zároveň také máme jenom určitou hloubku toho. Reorder buffru nebo completion buffru, kde můžeme ty instrukce zase potom srovnávat do toho programátorovi viditelného pořadí. Takže v tomto případě by došlo v podstatě k pozastavení celého toho procesoru. Ale my můžeme na, tom jednom, na té jedné sadě těch výkonných jednotek definovat několik stavů hardwareových vláken a využít tuhle dobu, kdy třeba čekáme na paměť k tomu, aby jsme přeplánovali nebo začali vykonávat instrukce z nějakého jiného hardwareového vlákna. Takže my můžeme těch jakoby architekturálních stavů mít víc pro jedno procesorové jádro a využít je k tomu, abychom vlastně v té době, kdy buď to určitého typu jednotek je nedostatek, třeba jednotek na násobení, ale jiná část programu, jiné vlákno zpracovává instrukce přístupu do paměti, tak v takovém případě můžeme vlastně pustit ta vlákna paralelně a využít už ten výkonný hardware toho jádra. Tady u Intelu ten hyperthreading a u AMD bývá maximálně dva hardwareové stavy, dvě hardwareová vlákna na jeden procesor, na jedno procesorové jádro, ale třeba u takové architektury Spark nebo PowerPC to bývá 4 až 8 hardwareových vláken na jedno procesorové jádro. Tady máme opět ukázku, teda, jak prochází ty instrukce tou architekturou Pentium 4, kde je zvýrazněné, jak ty některé instrukce přísluší k tomu jednomu uživatelskému vláknu a druhé k tomu druhému. Ta vlákna mají ten stav včetně nastavení jednotky zprávy paměti, takže nemusí být z jednoho programu. No a pokud využijeme nějakých vzájemných časových ovlivnění tady v těch frontách a přístupech paměti a učení těch různých, různých prediktorů, tak se může stát, že podle prodlevy a rychlosti vykonání těch instrukcí jsme schopni odhadnout, jaká data se zpracovávají v tom druhém vlákně, které může přizlužit například operačnímu systému nebo privilegované aplikaci. Takže opět tady máme problém s tou bezpečnostní chybou Spectr a Meltdown, vlastně, která je důsledkem toho, že se důsledně nekontrolují všechny byty, například čítače instrukcí při rozhodování o těch spekulacích, že se spekulativně provádí některé instrukce a tak dále. E, I když ještě třeba není známá ta hodnota v paměti a teprve se načítá. Na druhou stranu, pokud použijeme ten hyperthreading, tak tady vidíme, že e, nárůst e, třeba při nějakém zpracování videa je ze 7,1 na 8,9. Případně na nějakém jiném slabším procesoru z 4, e, v podstatě o nějakých 15 je ten nárůst. Jo. E, nárůst při nějakém e, kancelářském balíku, tady je vidět, že není téměř žádný. E, tadyhle vidíme, že ten nárůst toho výkonu je tady to bude čas, takže tadyhle dochází k malému nárůstu při zapnutí hypertradingu, tadyhle naopak při zapnutí hypertradingu dochází k malému poklesu. Takže vidíte, že u některých těch případů k tomu nárůstu dochází někdy výraznému, Především při zpracování těch multimediálních operací, ale někdy naopak ten hypertrading nemusí být vhodný. Tady se opět díváme teda již s trošku hlubší mírou porozumění na ten původní obrázek, co jste viděli k, jako motivační, když jsme se začali zabývat tím zpracováním paralelním těch instrukcí. Instruction level parallelism, instruction level parallelism, lp, a vidíte, že třeba Bulldozer je schopný zpracovávat, teda rozdekorovat až ty čtyři instrukce a provádět potom jejich rozplánování, v tomto případě na dvě celočíselná procesorová jádra a jedno jádro pro plovoucí řádovou čárku. Takže tady skutečně to není tak, že by byl byly sdílené ty prostředky těch dvou vláken pro všechny, ale jenom ty multimediální. Tady už máme Intel z roku 2008. A tady vidíme, že on je schopný zpracovávat až 6 instrukcí a zase vykonává je v těch různých jednotkách paralelně. Vidíme tady to načítání do paměti cache instrukcí, tady vidíme tu datovou paměť cache cache druhé úrovně, která je společná. Zároveň tady vidíme ten translation look a side buffer té druhé úrovně. První úrovně je tady u těch jednotlivých pamětí cache. Takže e, tady je veškerá ta logika, o které jsme se vlastně e, v těch minulých e, hodinách bavili. No a tady už máme v dnešní době asi nejmodernější architekturu na bázi x86 a to je AMD Zen 2. E, tato e, tento obrázek je z serveru Wikichip a uložil jsem vám ho vektorově, takže si ho můžete zvětšit. V každém případě tady je vidět ta logika, která se stará o predikci skoků. V tomto případě se jedná o využití neuronových sítí. Pak tady máme teda tu cache instrukcí ze které se vybírají ty instrukce podle toho, co nám říká ten prediktor. Potom se zde paralelně rozdekódovávají a postupně dochází k jejich přípravě a rozplánování do těch funkčních jednotek. A tady máme až šest instrukcí mikrooperací, na které jsou ty složité instrukce toho procesoru s komplexní instruční sadou rozdekódované, tak tady můžeme zpracovat až 6 těch integer instrukcí, celočíselných instrukcí, mikroinstrukcí paralelně, až myslím 4 multimediální. Jsou tady potom nějaké zase limity na to, kolik v daném čase může těch instrukcí být dokončených a tak dál. Takže tady vidíme relativně podrobně rozkreslené, rozkreslený ten systém toho, jakým způsobem jsou zpracovávané. Ty aritmeticko-logické instrukce. Tato část se stará o zpracování instrukcí pro načítání a ukládání dat do paměti. Zde se nachází datová paměť cache, a tady potom máme tu část na ty multimediální instrukce. Tady máme ten obrázek zjednodušený, takže tady už vidíme jenom. Tu jednotku práce v plovoucí řádové čárce, kde jsou ty aritmetické, teda v pevné řádové čárce, v celých číslech, tady jsou ty aritmetické jednotky, tady je adres e, generator unit, to, je, to jsou ty jednotky, které se starají o načítání a ukládání dat, s tím, že pročítají tu adresu, kam se má přistoupit, no a tady máme tu jednotku pro práci s plovoucí řádovou čárkou. Takže to je z dnešní přednášky vše. Děkuji vám za pozornost a přeji vám hezké Velikonoce.